Já jsem vlastně před těma 2 lety jsem chodil městem a právě jsem jako nacházel jako různý místa, které byly jako fragmenty nějaké architektury nebo nějaké jako zapomenuté části, nedostavěné nebo naopak jako rozbourané. A vlastně tady to mě nějak navedlo jako k tomu si vlastně představovat ten prostor, který tam je. A začal jsem přemýšlet o neviditelné architektuře a to mě vlastně dovedlo k tomu vlastně, že ta neviditelná architektura je převážně vlnění. Vlastně ten neviditelný prostor je teď opravdu jakoby nejvíc fragmentovaný. A začal jsem nějak jako přemýšlet nad tím, jako jak můžou být silný jako nějaký zóny, jako třeba telefonního signálu. A právě ten telefon je to jedna z mála věcí, kterou u sebe máme neustále, která nám ukazuje tu neviditelnou architekturu toho vlnění. Člověk může ošahávat vlastně ten neviditelný prostor. Vlastně čím víc jsem vlastně uvažoval o té neviditelné architektuře a vůbec o fenoménu vlastně volání a ty závislosti jako na telefonu, tak vlastně tím víc mi začalo docházet, jak jako já jsem závislý. A vlastně začal jsem vymýšlet, jak to začít jako líp zkoumat, jako jak vlastně jak nabourat tu architekturu vlastně toho telefonního signálu. A vlastně postavil jsem si kolo, schoval jsem do toho rušičku nebo oscilátor a jezdil jsem městem na hodně frekventované jako místa, zóny a to jsem vždycky chvilkově vyrušil. Vlastně zaznamenával jsem to, jak vlastně ty lidi jak se chovají ve chvíli, kdy nemají byť jenom na krátkou dobu vlastně tu možnost toho telefonního připojení. Že ty lidi se opravdu chovali nebo měli příznaky jako abstinence, jako nervozita a nějaký pocit, nějaký nejistoty a nešlo o zlomyslnost, ale čistě jako jen vlastně vidět jako na chvilku jakoby těm lidem vzít to, co vlastně jako často mají pocit, že na tom závislí nejsou. A to si myslím, že je ten nejlepší příznak závislosti, ve chvíli, kdy člověk o ní neví. Pro Galerie hlavního města Prahy, vlastně v Domě u Zlatého prstenu, tak jsem vytvořil instalaci, která pracuje tady s tím fenoménem té neviditelné architektury a jedná se vlastně o instalaci, která je složená z dvou částí. Jedna je neviditelná, která jako reprezentuje nějakou obranu proti jako druhé složce, která je teda viditelná a ta se týká zase od poslouchávání a vůbec zneužívání vlastně možnosti komunikace skrz telefon. A vlastně tady ty dvě části si překrývají do určitý míry a vlastně v tom středu vlastně, tak tam vzniká nějaký konflikt a nějaký vzájemný vyrušení vlastně těch dvou polů a týká se to nějaké jako zkušenosti nebo jako konkrétního výseku vlastně té telekomunikace, která je jako masově rozšířená, kterou my využíváme, ale zároveň může být i zneužitá.